ještě protáhne pobyt na ledě. Červenka 3 na 2. Kubalík ještě vrací Červenkovi a ten dává gól! A potom tenhle Čukes nahoru na Kubalíka, zpátky na Červenku, když chytil, udělal tu černou práci. Slovenskou bránu. Flek na Sedláka a ten se zkusí otočit kolem brány a dává gól Lukáš Sedlák! Lukáš Sedlák zvládl tuhle otočku. Jak mu to nesklouzlo vlastně z čepele. Krosové přihrávky na českých hrách v Brně. Fungovalo to tam skvěle a teď je to tu znovu a Sedlák! Rychle přihrávky. Proti tomu není obrana. Proti tomu se prostě nedokáže přesunout nikdo. A podívejte se, to... Sobotka. Zbořil. Jakub Zbořil se blíží k brance a otevírá skóre. Pětná přihrávka nahoru. Sobotka posunuje, jenom Zbořil se vytahuje. A konečně ten blok. Kempný. Kubalíková ráda a ten jeho gólový půst. Přední tyč, tam je samozřejmě větší jistota, že to zůstane ve třetině. Trefuje to parádě. Tomášek, Sedlák, Lukáš Sedlák uklidňuje věc smrče. A teď jste viděli zase skvělé pročlení, dokázal si najít prostor, z kterého vypálil. Teď je Omidbeková a znovu Košťálek a tentokrát už. To byla do protízdy, Košťálek měla našlápnuto. Šutovův zákrok, Špaček a Kubalík do třetice to v téhle přesil. Morda. Tam si myslím, že Šutov byl rád, že ho to nezasáhlo někde do hlavy, protože vůbec by na... Beránek mu jde na pomoc a tuhle možnost má teď Dvořák. Ještě si lepšil situaci, dává gól! Tak to udělal výborně. Promiň. Ne, opravuji. David Němeček. Mají Lotyši problémy, Červenka. Červenka na Kubalíka, je to gól, vyrovnáno 2-2. Zároveň srovnává účet svých gólů a přihrávek za národní tým. Už je zase zpátky jako střelec. Taky pod lotyšským dozorem teď Červenka. Přihrávka, gól! Kempný vyrovnává! Nádherná nahrávka Romana Červenky. To je lehká žabička do prostoru. Kempný, Kubalík. A je to gól, Dominik Kubalík, jeho... Dal si na tom záležet, aby tuhle ránu, on se mu taky ten kotouč vrtěl, proto ho tlačil na... Kubalík, Tomášek, Kubalík bude pálit, tady vyrovná do 2-2. David Tomášek si připisuje čtvrtou asistenci na turnaj, druhou dnešní. Teď naskočil Červenka, Voženílek ještě zůstává na ledě, pukřil právě do místě, nebylo a Roman Červenka. Byl pozdě, ale přesto stačil ještě rychle zareagovat a dobrý, dostatečně rychle. Kubalík, Sobotka a tady si najel Michal Kempný a je to 4-2. Skrz brankoviště, ani okem nemrkl, že by ta přihrávka měla jít sem. Kubalík zamíří na hat-trick, Dominik Kubalík před ním odkrytá branka a je to tam 5-2. V tom útočném pásmu, tak ten souboj prohráte, tady to Dominik Kubalík udělal dobře, počkal si vlastně. Flek. A pozor, Jakub Flek dokonale zaskočil. Šikovně, že Gračnar si to tam naházel sám. Mějte se, rychlý kotouč, golman. Kubalík už je na své střelecké pozici. Košťálek a Kubalík bude střílet a dává gol! Flek mu ten puk jenom lehce posunul. Blokující hráč, tak jak ve třech, to prostě nemohli Norové stíhat. A nabízí se mu Flek na modré čáře. Jakub Flek 2-0. Samozřejmě po získání kotouče vyrazil Flek na útočnou modrou a tak, jak je rychlý, nikdo se s ním dal. Kubalíka před brankou, ale byl to spíš fotbalový centra, hlavičko, obrovská chyba, gol Červenka! Udělal kličku zpátky, tady je ta klička a rozehrál přímo na hokejku Romana Červenka. Čáře Kempný, no a Švýcary to teď hodně otevřil a tady je možnost pro Kubalíka, je to gol! Tam tu pravou stranu a z jejich pohledu a na naší pravé straně byl úplně volný na hození. Kuplek se ještě zdržel a tady je šance pro Kauta, dává gol! Mezi betony brankáře, Montan Volta. Krásná přímočka.